Pojďte sem, sem, kde som ja hore. Prtéločka to bude. Můžeš mi někdy říct, jak jsi tam vyskočil, hovádo, vole? Dobrý. Mohl bych to natočit tady ze zdola? Ne, musíme být hore. Ukažte mi, jak jste se odrazili po tomhle. Tak, úplně jednoducho. A nemůžu být tady na farmě? Ne. 2000 years later. Počkej, s rozeběhem, ne? No, hop. Jo. Ahojte, vítam vás pri novom videu, tento raz tu máme... Ultimate Chicken Horse! Áno, Ultimate Chicken Horse. Je tu so mnou OPRST, Stape. Ahoj. A taktiež TNO, nazdar. Ahoj, čau. Čekom, zůstaneme krabici, z tých krabice si vyberte nějakou hračku rychle. Aj v prvom kole? Nevím, myš. Je to celku jedno, co si vyberete. Čekom, a bude se to házet na tu mapu. Tady je start a cíl a musíš prostě nějak postavit si překážky, aby se chtěla nějak otáčet. Aby se tam musíš se postavit tam úroveň tak, aby jste se dostali do toho cíle. Jo, aha, já jsem se zase to máme znesnadnit. Ale musíš aby to dostal jen ty prostě, no. Úplně easy. Ne, pomoc. Dobré, no, klidek, troška jsme se rozehráli. Too easy, no point. Jak to, že jsme neustali body? Počkej. Tady jsme se sem dali rovnou takhle jako ty schůdky, ne? Neděláte tam nějaký pasti a takový ty kravy, ne? Asi no. A sakra. Ne! Ne, si napíš. Ty vole, skoro... Já se bojím. Napíš do... Ne! To si robíš, kozy. Zkoumaj, no. Vážně, to jednožko to vyhrál? Jo. Čiž... A solo a win. Tak yes, baby, to. Party box. Už si navázem. Jak to otáčám? Proč máme dvě kuše? Ne, že toto bude maximálně nemožné prejsť. A hlavně, keď tam je ten teleport. Čože, ty si to dal? Úplně neuvěřitelně. Počkej, já nechci spadnout dole. Jo, tak jízi. Na něho to schodí dolů. Ale vyhrál jsem. Furt tam tancuji. Hoši, já jsem mal... Poznáme dohodu. Já mám vyhrávat. Sakra, co tohle to bylo za body falešný teďka? Ty vole, je to svýstvo. Jak chcete? Přijde mi to, ty vole, tak já jsme vtrde. Je tam malý místo, ještě si myslím. Já jsem se přilepil k tomu menu. Já mám problém. Já sice žijem, ale od těla to se nedostanem. Baví ta hra. Au! Jo, super, můžeme skapat a já. Tak tohle je hodně těžký. Ne, to v pohodě, ale tam... A nesmíš prepadnout dole. Takový zautnější trošku, co tam bude čko? Černá díra. Oši, víte, že teraz je to maximálně nemožné. Ježiš, ne, tě to se lepí, ty vole. Vůbec nám pár dá ta černá díra. Ne! Dostaneme za to body? Ne. Sakra. Tak tohle je hodně těžký, to už nejde. Co to je? Tady dám tu pavučinu asi. Počkej, ne, on ji odpálil. Nebo je tam černá díra, nemám na černou díru. Oh, ne, ty vole, to jsem... Au! Jo! Já bych mu to neuznal prostě, to je nefér. Ale však nejsi vůbec tam, to čo má znamenat, to jako sorry. Ale šál jsem si packu na to aspoň. Ne, vůbec. Ne, nic neviděl. Maximálně tak pindíkem. No tak už to nemůžeme nikde vyslovit, teda vydat. Co to je? Netuším, ty vole. Proč to tady nikdy nejde dát už? Prokončit. O, otvor se. Počkejte, dvere se neotvoria?
Počkej, jak jsi tam psa popchal? Wow! Nic. Tak nic. Já slyšel šípem na začátku, tyjo. Ty vole! Na tohle bach já jsem se taky, že se potom hejnul. To si robíte kozy toto. Bohužel ne. Ježí, vidím tam žádný bot zatím. Vidím dobře? Tvoje penízky. Bomba. A co jsou penízky? Body, bonusový. Oh, tak ty nám samozřejmě tady do cíle, že jo? Tak proč jste zničili tu dobrou věc? Lebo byla tvoja. Já potřebujem body. Už tam skočil. Moje prachy! Tady, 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 já mám prachy. Já mám moc velkou koňskou hlavu. Ne, to ne, no, prosím. Prosím. Ako to lidi, ty vole. Ale má... Jak to, že? To bylo snad o milimetr, ale teda. Já jsem rejkun, prostě, jak kradu. Tak, ta kytka. Počkej, já jsem nezobral toto. Něco odpál. No, tak to no. To si doma nemusel, no. A je to úplně nejjednodušší. Proč no, je tady tak... ta kytka blbá? Au! Co jsi si viděl, že to byl nějaký podvod, tohle. Toto není fér. Čo si... To ne. Proč jsem zase jedin? Ne, on to vyhrá! Hrozně jsem začal panikařit. Že komu radost, že jsem vyhrál. Dobré, to takže, dobré, takže toto bylo mimo záznam. Takže to jsme si jako vyskoučili. Jo, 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 pohodě, takže... Takže, teraz... To přece teraz... normálně nemůže jít, jo. A ty vole, to není možné. A dáme si rooftops, albo rooftops, také něco. Nemá tady být nějaká nová verliba? Moje, ty vole, já nemám kurzor. Aha, já už jsem něco zebral. Musím to postavit tak nějak jako... Tyka, to si robíš. To se nedá tady to. Pročkej, tak když je to na 50 korun, ne, tak to je pak bonus, ne? Ne! Tak tohle bylo hodně dobrý rychlý kolo. Dívo ten zvěd. To vážně. Já nevím. Ne. Tak ten hnedka tam dynamit. Neodpaluj mi! Ty ho zavír, ty vole. No. No. Ne, ne. Tady, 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 tady. Hustý. Oh. Čože? Jo. Ale to jak? First. To jo, jak? Aspoň nějaký bonusový bodíček. To jak? Jak to, že jsi mali double jump? Hajzel, aha, jak mi odpaluje moje věci. Jak to, že jsi mali double jump? Nikdo neměl žádný double jump. Jasné, lebo mě nepovětě so shiftom. Ne! My jsme neměli double jump prostě, ale ty krása, tak tohle je největší frajeřina, co můžu dělat. Tady jdu. Tup, no jo, abyste byl blíze. Jak tu blíze? Vy jste mi nepovedali, že tu funguje i shift. Jak na tu funguje? Co jsi neptal? Já, víte čo? Tady by to chtěl, aby někdo uklouzl na konci, tak. Ne! Au! Wo! Ne! Ne! Já jsem zapomněl, že tam je ta kůž, tyjo, sakra. Já jsem kdo zapomněl tam, na to letidlo. Já tam před ní budu muset dát nějaký nesmysl. To chcem, to mám. Je to prdeli, tohle nikdo nedohraje. Tak kdo jde první to zkusit? Čus! Já nevím. A to se dá? Tady ty šípy. Jenom na krajíček. No, určitě. Musíme se zbavit ty kuše. Kdyby to nebyla možná ta kuš, tak by to šlo. Musíš hodně rychle, než tam letí první šípy, podle mě. Jo. No winner. Teď už to se poletí teda. A odpal tě hento, ty vole. No, a je to prdeli úplně, ty. Ne! Ty vole! Pomoc.
No! Uh-oh. Jo, on ti šipy se tam zaseknou. To je dobrý, že ten šípovač je tam v čoudu. Jo, jaká mě. Já jsem to mohl dohrať, já ještě v této hře... Čo je ta velká zelená bomba? Coin! Jo, jasně. Jo, aha. Ne, ne, ne! Co robíš, Jaycee? Ne! Proč máte peníze, sakra? Já to něco? Počkej, tu se dá zohnout? Kedy jste mi chceli povedať skutečně všetko k ovládání? Já nevím, že se tady dá zehnout. Jo, i s penízkem. Tak teda. Čím? I s penízkem. Já nehrám, ty vole, proč jsem ho sem volal? Nevím. No, protože jsi neměl kamarády žádný, asi nebo já nevím. Vole, to bylo hnusné. Au! Jo, ne! Já jsem přilepil. Opatrně. Proč jsi neletěl pro ten penízek? Tam to je možná doletět, vej? Ne, nejde. Comeback. Já nevím, kde mám furt myš, ty vole. No. Ne! I believe I can fly. I believe I can touch the sky. To mi padlo. To si děláš snad srandu, ne? Dele, ty vole. Zmysl to teleportu. Já tam naběhnu jak retard, a teleport nefunguje, ty je. Víš, že to dá do zpomaleného záberu. Jak jsi prostě vesel. Fuh, jak jsi veselo odišel. Tři kola dokonce. Super, ty jo. Ne! Já vám dám teleport. Počkej se, dám to, ne, ty vole. Pozri se na ten teleport, jak je zastavaný. Ne, ty vole! Jak to čísi udělat tím? Učekaj! Čo, to je, není fér, tohle prostě ty vole. Vůbec to jsme si taky zkoušeli, tuhle tu kolo. Jo. Jo, super. No, já si myslím, že ty kola budeme zkoušet do té doby, dokud nevyhraje Jaycee, jo, tak jako ale už jsem byl na druhém místě, tak si myslím, že celkom fajn. Takový malý skromný tip. Tak... Já bych to teraz tu ukončil a na budouce se vidíme bez tejpa, protože příliš je dobrý v této hře, takže na budouce vysereme. Já vám všetkým děkujem, Stejpovi teda, díky, že si tu bol. A taktěž děkujem TNOčkovi a my se vidíme někdy na budouce. Majte se krásně. Čau, čau.